Taky taky to je to nejde. To je slabé, to je skladnice, ale. Já jenom v rychlosti, v této galerii se většinou zas tak úplně nezahajuje, nebo někdy jo, někdy ne, ale jelikož máme výstavu, která je z dob, kdy se zahajovalo dlouze a důkladně, tak udělám povinnosti za dost a jako první bych tady moc rád přivítal několik autorů, kterým děkuju, žijící přesně tak, a tamhle pana Košťála, který žije velice, a celou rodinu Kuščinských a pana Michala Tůmu, a mám pocit, že to je asi zatím všechno, možná ještě další dorazí. A těm všem moc děkuju za poskytnutí materiálu a fotografií pro tuhletu výstavu, která je o tak asi dvou věcech dohromady, je trošku o tom, o jistém stylu, který praktikoval Miroslav Tichý v 70. a 80. letech, ale jelikož mi to téma přišlo až moc úzký, tak jsem se rozhodl spíš rozšířit ještě na téma vůbec fotografování ženy v 70. a 80. letech a na to téma vlastně nějakého takového jako genderového útlaku, který přitom vlastně zas tak velkým útlakem nebyl a spíš byl takovým vzájemným vábením, z kterého vlastně byl takový styl, který mám pocit, že dneska je docela zajímavý a mě osobně docela dost baví a bavilo mě i zkoumat vlastně, jakým způsobem tenhle ten styl nějakým způsobem zůstává v podvědomí mojí generace, takže to je asi tak relativně všechno. Já bych možná doporučoval se podívat pak do toho textu, kde je to vysvětlený trošku obšírnějc a jsou tam hlavně kompletní popisky k té výstavě, které jsem sem dávat nechtěl, protože by rušili. A to je asi všechno. Děkuju, že jste přišli, a kdyby měli nějaký dotaz, tak se zeptejte osobně. A ještě nakonec si poděkovat fotograf galerii, počínaje Pavlem Baňkou, který mi tu výstavu nabít, a celým týmem a zvláště Tondovi Rátovi a Tereze Špinkový za velkou pomoc při instalaci a produkci. To je asi všechno. Děkuju. Jo, ještě musíš zpívat. Já mám ještě vyhončilo vedle. A poděkování tomu, kdo to zaplatil.